Ale máš chuť na Kamilu? Kamilu? Jo. Kamila, jo. A co taká gejšu? Gejšu? A je hezká? No jasný. Tady máš. Ok. A co radši Dianu? Tu nechci. Diana? Chceš? Doufám, že to není zase čokoláda. Ne. Oh my god, už mám konec skočit. A nechceš Karla? Karla? Ne, nechci Karla. Z lásky. Já počkej, ta čokoláda. A nebo chceš být zdravá, hledáš doktora. Ty nikoho znáš? No jasný. Doktor Edgar.